ty vole. Ty dostáváš. Mám stáhl. Ty let. Stále jenom tě. Smrdí ty vole. Kdybyste cítili tu hůni ponožek, asi udělám karanténu na ty ponožky. Ty krece. Hej, ať nespadne se, vole, do píči. Nemuseli jste s náma být na pokoji, víš co? Zavřete nás, ty. Nenahrávají, vole. Tak jdeme. Dobrý, ty vole, já za to neruška, vole. Hej, co vy děláte, ty král? Nebo na svině je to nahrávané. Hej, aby to nespadlo, to patro Ivano. Ty nahrávej mě. Jdem. Máme strázovat jednu. Ty králo. Já jsem chtěl dolů, vole. Hej, prosím, nekopej do mě. Nekopej do mě! OK, připrav se, hajzl, jdu se vystrat. Já jdu chcát, vole. Já prdele. Pojďme, tam ani nechoďte. Jsme se strát. Hej, ano, pozdrav kluky, no. Ona hodná oka, pozdrav. Já si týskám. Ale ty nádhero. Ty nádhero, podej mi prosím tě do mikinu, jo. A brýle, vole. Jako gangster, nebo mikinu ne. Brýle si, aby mě nikdo neviděl do očí. Počkej, budu tě spát, já ti dám ty. Kundo jedna. Gangster. Ty si prase, Ivano, kluci to vidějí všichni, ty vole. Kým se to baví, vole. Víte, co to za dobytka tady? No, Jano, řekni nám to. Já už hodně si jít pryč. Já to tady nebaví, já chci spát. Nebaví mě pryč.